Ahoj, zdravím vás, milí čtenáři a přátelé knižního banketu. Tady tohleto video je speciál ke dni nepřečtených knih. Ten už několik let, co si tak pamatuju, vyhlašovalo knihkupectví Martinus. Letos si nepamatuju, že bych tu reklamu viděla. Nicméně den nepřečtených knih je skvělá tradice, protože si při něm můžeme vzpomenout na takové ty dlouho odkládané a dlouho čtené knížky. A případně si i některou z nich vzít a konečně se pokusit jí dočíst. Já bych vám ale u této příležitosti ráda vyprávěla o takové mé osobní tradici, řekněme, kterou za poslední čtecí roky mám. Nevím, jakým způsobem se stalo, že se u mě vyvinula, ale jsem ten typ, který vždycky knížku dočte, za každých okolností. V podstatě si nepamatuju, která knížka naposledy byla tak hloupá, že bych ji zahodila s úmyslem nikdy nedočíst. Mám určité typy knížek, které třeba jsem začala číst, v danou chvíli je nedočetla, ale vím, že se k ním budu vracet. Takže ty si potom započítám později. Teď chci ale mluvit ještě o jiné věci a to jsou u mě fenomény dlouho rozečtených knih. Věřím, že jsou mezi vámi tací, kteří nezvládají číst více než jednu knihu zároveň. Mě tohle osobně problém nedělá, včetně toho, že jsem schopná číst více knih, mít rozposlouchané audioknihy, něco z toho jsou komiksy, něco z toho je třeba v angličtině. A v dobách tedy, řekněme, největšího takového mého čtenářské nerozhodnosti, můžu mít rozečteno až 11 věcí zároveň. Zpravidla ovšem jedna z těchto věcí bývá takzvaně pro mě dlouho nedočtenou knihou. Takovou tou hodně dlouho rozečtenou. Pokud si pamatujete moje přesně jeden rok staré video z loňského roku, tam jsem mluvila o této tlustocihle, je to omnibus tří příběhů Kathy Rice, který jsem četla 4 roky. Vždycky ob 2 roky jsem si přečetla jeden z těchto příběhů. Prostě hrozně dlouho nedočtená kniha. O té vám tady teď nic povídat nebudu, pokud vás zajímá, najdete si přesně rok staré video, bude se pravděpodobně taky jmenovat něco jako den nepřečtených knih. Dneska vám chci ale povídat o dalších, řekněme, 2 knihách, které jsou pro mě těmi dlouho čtenými. A jednou z nich je kniha, kterou mám tady rozečtenou teď aktuálně pro letošní rok. Je to antologie Ve stínu říše, kde tedy na obálce vidíme hlavně jméno Františka Kotlety. Ale není to jenom on, je tam několik dalších českých autorů, zejména fantastiky. Každý tam má nějakou svoji povídku a protože ta kniha je opravdu zaměřená na fantazi, tak to nejsou prostě jenom povídky z doby druhé světové války. Je tam vždycky něco navíc. Jsou tam nějací třeba upíři, ghoulové, vlkodlaci, podobné fantastické věci, takže je to taková trošku alternativní minulost, pokud by se to tak dalo říct. A je to fakt zábavná věc. Vidíte, že jsem takhle zhruba v polovině. Takže můj zvyk je takový, že u těchto dlouho čtených knih dost často přečtu 1 nebo více knih a potom si dám kapitolu, v tomto případě povídku, z této antologie. Já jsem ji začala číst někdy na jaře a to z toho důvodu, že právě povídka Františka Kotlety Das Große Generäi vyšla jako audiokniha, tedy audiopovídka. Dá se tedy zakoupit samostatně, nikoli tato celá audioknižní antologie, ta nevyšla, jenom ta jedna povídka. Já jsem k této povídce i vlastně dělala takový první poslech, možná první recenzi. Pokud čtete i můj blog, tak si jistě vzpomenete na takovou veselou příhodu, pokud ne, dám vám ji dolů do odkazu. Pokud vás kterékoliv z těchto jmen, tedy nejenom František Kotleta, je tady Šink, Stančík, Bureš, Banžuch, Kotouč, Míla Linz, kterékoliv z těchto jmen, pokud vás zaujme, čtete od těchto autorů něco, určitě si tu antologii někde sežeňte, je hrozně zajímavá. Vyšla ještě 2 podobná a ta se týká apokalypsy, takže tu si pravděpodobně nechám zase na příští rok. Pravděpodobně takhle vám tady tu apokalypsu nějak ukážu. A 2 kniha, na kterou bych touto cestou chtěla vzpomenout, je kniha Zvláštních nových věcí. Zase vám ji ukážu takhle. Tahle ta kniha byla pro mě hrozně zvláštní. Ten příběh je silný. Je to ten typ knížky, který mám určitě v úmyslu si někdy přečíst znovu. Její v úvozovkách problém a ten důvod, proč jsem nebyla schopná ji vstřebat najednou, byl právě ten, že je to silné, je to vyčerpávající. A bylo to prostě citově náročné, i jazykově, je to prostě hutný jazyk. Příběh této knihy měl být dokonce zfilmován, chopil se toho Amazon, natočil pilotní díl,
Ovšem k dotočení toho zbytku seriálu nějak nedošlo. Já jsem si hrozně přála, aby ten seriál vznikl, bohužel není. Ten příběh pojednává o knězi, který tedy se dostane na takovou zahraniční misi. Ovšem to zahraničí spočívá v tom, že letí na jinou planetu. Prostě Země má svoji kolonii, které říká Oáza, Oasis, tak se měl jmenovat právě i ten seriál. A zde tedy místním domorodcům káže víru a oni milují knihu Zvláštních nových věcí, což je vlastně pro mě Bible. Ten příběh je silný právě v tom, že tento kazatel nechává doma na zemi svoji manželku a oni si dopisují pomocí takové zvláštní mezihvězdné pošty. A to, co se děje na zemi, to, co řeší on, oni to nějakým způsobem musí si mezi sebou komunikovat. On tam něco prožívá, fakt tenhle příběh mě hodně dostal, ale byl prostě tak silný, že jsem ho nedokázala konzumovat najednou. A proto jsem tuhle tu knížku četla více než rok a je to tedy taky pro mě jedna z těch dlouho nedočtených knih. Ale tuhle vám fakt můžu doporučit, protože prostě tam mě sebrala a tu si chci někdy přečíst znovu. A jak se na tom vy? Taky máte nějakou takovou zvláštnost, libůstku, nebo slavíte nějakým zvláštním způsobem den nepřečtených knih? Napište mi dolů do komentářů a já se budu těšit u příštího videa zase někdy. Ahoj!